můžu si vás jenom zeptat? Já to jsem ne. Já jsem žádala tak o rozhovor pana Rozvorala. Tak on mi odmítl, tak jestli se můžu... Jo? Pane předsedo, jo, jako můžu se vás... Jo, pane předsedo, můžete... Prosím vás, s váma já se nebavím přeci. Jako 168 tak hodin, ne. Já slyším, jestli jste nezměnil názor, protože já bych potřebovala vyjádření... Já vaše otázku neposlouchám, mě teď nezajímá vaše otázka. Já bych potřebovala vaše vyjádření vás, za SPD. Prosím vás, otázka zkorumpovaného pořadu a zmanipulovaného prolhaného pořadu už mě neobtěžujte. Pořad 168 hodin, ať mě laskavě už neobtěžuje. A jak máme získávat stanoviska členů SPD? Přestaňte lhát a podvádět. Já se zase snažím o vyváženost, proto se vás ptám, aby jsme měli vyjádření. Vy jste podvodný pořad. Vy jste podvodný pořad a vy nejste vůbec vyvážený pořad. Prosím, pořad 168 hodin už neobtěžujte vašimi dotazy. Já se rád vyjádřím pro zpravodajství České televize. Nemám s tím problém, nemám problém chodit do přímých přenosů, ale pořad paní Fridrichové, který si zprivatizovala, a pořad Reportéři ČT, který si zprivatizoval zase pan Volner, a pořad, co to tam máte, že Newsroom, tyhle ty tři pořady, který máte cíl jenom zesměšňovat a dehonestovat lidi. Paní Ciroková, já vás znám léta, že to máte zapotřebí dělat takovouhle práci.